Ano. Ano, sleduju. Nesleduju. Statistika mě úplně nezajímá, ale občas, když někde něco přečtu nebo vidím, tak si to prostě... Není to úplně nezajímavý, ale není to úplně můj obor teda. Český statistický úřad třeba, nebo? No sleduji, ano, samozřejmě. Jako sleduju docela dost. No. No, hlavně politické strany, jejich statistiky, jejich procenta. Průzkumy veřejného mínění, ve volební preference, politické strany a podobně. Tak to si snad ani nevybavím. Tak to vás asi zklamu. No, teď asi takhle narychlo, ne? No tak se mě zaujalo, že pokles výroby, nebo že stoupá nezaměstnanost zase, že se zvyšují ceny ropy a pohonných hmot, to samozřejmě sleduju, no. Jak se to říká, indexy spotřební prostě sleduju a tak, no. Indexy spotřebních cen. A spotřebních cen, no. No tak sleduju pravidelně třeba volební výzkumy. A nebo jestli myslíte jako historické statistiky nebo jako z minulosti, tak se mě zajelo, no tak třeba jako ceny bytů v Praze, nebo v republice, hlavně v Praze. Já nevím, teďka byla ta zajímavá docela statistika, jakoby porovnání generací, já myslím, že to bylo Český rozhlasu, tak jako říkali, jak vlastně žijou různý typy lidí. Vlastně různý generace dneska a tak, no, jako spoustu, jako sleduju docela dost. No.